Zdravím, já jsem Super Kravaťák a vítám vás u dalšího dílu ze seriálu recenzí na tanky ve hře World of Tanks. A dnes se podíváme zase na nějaké prémiové vozidlo, konkrétně na tank Turán 3 Prototypus, jak se celým názvem nazývá tenhle ten stroj. Je tam nějaké Maďarsko, ale prostě pro vás je důležité to, že jde o pětkový německý střední prémiový tank. S tím, že tenhle ten stroj se dostal co by dárek od hráče Serafin, takže tímto velké díky. Tenhle ten stroj standardně, pokud je v nabídce, můžete zakoupit za nějakých 220 korun tuším. Což si myslím, že není zase nějaká hrozná částka, a proto je na místě si říci, jestli třeba do tohohle tanku investovat nebo ne. Pojďme na to tedy postupně. Nejprve se podíváme na kanon u tohohle stroje. Takže Turán má 75, takže je rychlopalka, která má průbojnost 113, což není žádná úplně hitparáda. Na druhou stranu nejedná se úplně vyloženě o nějakou katastrofu. No a pak máte docela dost příjemných 160 mm penetrace s prémiovou municí, což je APCR. Jinak Alfa je 110, takže je taková ta úplně klasická rychlopalka, jako mají třeba Američané. Přesnost 0,39, tady to vypadá dost hrozivě, ale já musím říci, že Turán je docela přesný, nebo na pětku. Nemám s tím absolutně problém, samozřejmě, a budeme na to asi narážet dost často, nemůžete to srovnávat s nějakou standardní sovětskou pětkou, T-34, to je stroj, který se trošičku jakoby vymyká. No a čas zaměření 2,2 sekundy, řekl bych, že tohleto číslo je také nastřelené, ve skutečnosti si myslím, že se dostanete něco třeba po 2 sekundy, opravdu rychle zaměřujete a jste přesní, takže to je první dobrá zpráva pro potenciální zájemce o tento stroj. No, co tady máme dále? Když se podíváme na sklopení děla, minus 10 stupňů, moc pěkná záležitost, takže bude vám to určitě pochutit, pokud najedete si na nějaký kopec a přes horizont budete se snažit střílet. Samozřejmě, že když se podíváte na ten stroj zepředu, tak máte tady tu obrovskou kopuli na vršku, což trošku devalvuje tu vaši výhodu, ale zase ne takovým způsobem. Navíc vezměte si, že vy budete jezdit proti čtyřkám, pětkám, tam jsou stále velmi neskušení hráči, a pak samozřejmě proti šestkám, sedmičkám, ale proti těm nebudete jezdit čelně. Takže myslím si, že není to zase takový problém, jak by se mohl zdát. To by bylo tedy sklopení děla a já, abych to ještě nezamluvil pak dalším, tak v podstatě tyhle ty hodnoty, o kterých jsem teďka hovořil, tak nepatří k tomu nejlepšímu na týru 5 mezi středními tanky, ale zároveň nepatří mezi to nejhorší na týru 5 mezi středními tanky. Zkrátka Turán Prototypus je přesně ten tank, který jakoby v tom porovnání s tou konkurencí na stejném týru je ve všem víceméně průměrný. A upřímně, já mám hodně rád ty tanky, které jsou v podstatě v tom hodnocení nebo v tom porovnávání průměrné, protože to znamená, že prakticky nejsou v ničem špatné, v ničem sice nevynikají, ale v ničem nejsou zase vyloženě špatné. A takové tanky většinou bývají nejlepší v tom smyslu, že na každé mapě si dokáží nějakým způsobem poradit, něco si nastřílet a být nějak užitečné. Máte prostě švédská TDčka, ty jsou prostě jasně kempící, ale pro útok to absolutně není. Pak máte zase tanky, které jsou do první linie, ale někde kempit se s nimi nedá, protože třeba na snajpení to není. A Turán je takový jakože univerzální a takové tanky opravdu bývají většinou velmi dobré. No, pojďme dále. Pancíř. No, pancíř není zrovna nic, čím byste se měli na Turánovi chlubit. 50 na korbě zepředu, 75 zepředu na věži, nemůžete si dovolit pořádně někde vykukovat, každý vás víceméně prostřelí, ale 570 HPček je docela dost a tam patří Turán mezi to nejlepší, že jo, tam je nějaká Matilda 4, tam má, že tuším 610 HPček, tak to už o moc není, ale třeba mnou zmiňovaná T-34 ruská, tam má asi nějakých 450 HPček tak nějak, takže tam je velký rozdíl, více možná než jeden výstřel navíc, vydržíte a to už je sakra znát. Takže Turán a hodně HPček, to souhlasí. No a
pohyblivost směrem vpřed je to 40 km za hodinu maximálka. Zase je to nějaký jako průměr, ale jsou tam hodně pomalé tanky, jsou tam i rychlejší, pár rychlejších tanků, ale ta 40 mě to nějak nedělalo problémy, vyhovovalo mi to bez problému. Ovšem, střední tank a rychlost otáčení korby 37 stupňů za sekundu, to je bída. To je něco, čím se pochlubit rozhodně nemůžete, a ono jak korbou, tak i věží, prostě pohybuje tenhle tank velmi pomalu. No a co ještě nemůžeme pochválit, tak to je dohled. 330 metrů základu patří spíše k tomu horšímu, protože tam jsou tanky, které mají 370-380 metrů dohled. Ale vidíte, že přesto jsem si s tím dokázal nějak poradit, protože, a rovnou navážeme na výbavu, mám tady optiku, mám tady ventilaci a se 100% bosátkou, 100% prostorovou představivostí a 52% ostřížím zrakem se dostanu na velmi příjemných 397 metrů dohledu, což už znamená, že hodně si to nasvítíte, přece jenom pořád to zmiňuji, jste tier 5 a jezdíte proti těm 4kám, 5kám, hodně neskušení hráči, špatné posádky, špatná výbava nebo žádná výbava a konec konců ani ty 6ky, 7ky ještě kolikrát nemývají to všechno v nejlepším stavu. Zatímco vy jste prémiové vozidlo, které má posádku z nějakého jiného tanku, většinou už vyexpenou pěkně, takže z tohohle můžete profitovat, když si doexpím ještě ten ostříží zrak, tak to může být hodně pěkné. To bychom měli teda vybavení, no a pojďme ještě na spotřební doplňky. Je to tank, se kterým chcete vydělávat, přece jenom prémiové vozidlo, takže nic moc bych tady divokého nevymýšlel, svatou trojici, to znamená opravárenská sada, lékárnička a hasičák. Automatický tedy. No a tady se dostáváme k jedné, řekl bych, zásadní věci. Opravdu zásadní, která i přes to, co jsem všechno už říkal, tak tahle ta záležitost možná rozhodne o tom, jestli si ten stroj pořídíte nebo ne. Samozřejmě ještě na základě nějakého replaye, který asi předpokládám, že uvidíte. No, předpokládám, že vy předpokládáte v téhle chvíli, že uvidíte. Tak, ještě než si nějaký replay pustíme, tak Turan a počet nábojů. To je totiž to, oč tu celou dobu běží. Vidíte správně to číslo, nebo respektive vidíte ten počet těch nábojů dole. 20 APček a 12 APCR. No, super kravaťáku, nezbláznil ses, dej si tam víc nábojů. No ale Turan Prototypus víc nábojů nemá k dispozici. Takže vy máte rychlopalku, která nabíjí zhruba něco přes 3 sekundy. A máte jenom 32 nábojů. V podstatě to znamená, že když budete střílet nějakou, já nevím, minutu a půl, tak máte náboje v pytli. No. Je to problém. Je to skutečně problém, to si nebudeme nic nalhávat, jo, s takovouhle rychlopalkou, která samozřejmě, jako je to přesné to dělo, já jsem se na ně nemohl stěžovat, ale tak vždycky třeba neprobijete, jo, ta penetrace proti třeba těm sedmičkám, některým šestkám, už to nemusí stačit. Nejste zase úplně extra pohyblivý tank, abyste pokaždé někomu nedali do boku. Takže vy musíte hodně vážit, proti komu střílíte a řekněme, za jakého stavu, v jaké fázi bitvy střílíte. No a úplně zapomeňte na nějaké rozstřelování domků a dalších překážek. Turán si tohle nemůže dovolit. Nemůžete si to dovolit, absolutně ne. Takže, co s tím, no? Je to problém a já tady mám 12 APCR-ek, samozřejmě jde to proti tomu trošku, co říkám, jako aby se vydělávalo, nevydělávalo. Respektive mělo by se vydělávat s prémiovým vozidlem. No, Turán, než by nevydělával, ale zkrátka jako mít od třeba těch 10 nábojů více, nastřílel bych si více. S tímhle svým strojem moc dlouho netrvalo a uzmul jsem Fadinovku. Tedy to ocenění za to, že dostanete, že posledním nábojem zničíte poslední tank. No není se co divit. Když jste alespoň průměrný hráč, tak by vám nemělo činit problém
přežít v té bitvě a ke konci už mít těch nábojů velmi málo. Takže to je opravdu velmi zásadní věc, kterou byste u Turána měli vědět a která vás dost často prostě nepotěší. Jo, jestli nastřílíte v bitvě běžně s pětkovým tankem prostě 5, 6, 7 stovek a jste za to spokojeni, tak určitě nebude vám to dělat problémy. Ale jestli jste jako já třeba zvyklí hodně rozstřelovat budovy a různě si takhle pomáhat, abyste viděli, abyste někoho spotnuli a tak dále, no tak to bude problém. A nebo třeba budete se snažit trackovat, jo? Také, když to bude nějaký těžký tank, třeba sedmičkový nějaká KV3, tak s tím flusátkem budete potřebovat hodně, hodněkrát vystřelit, abyste tu KV3 trackli. No tak tohle to všechno prostě musíte zvážit, no, to se nedá nic dělat. No a tak co dál, ještě nám chybí posádka, je to samozřejmě tady sebráno, zrovna konkrétně z E50 MK, z E50 MK to je a díky tomu možná ta konfigurace úplně přesně neodpovídá, v každém případě, už jsem to naznačil, velitel žárovka, opravy, pochopitelně, mám tady bratry ve zbrani, ty perky, skilly na dohled, takže třeba co se týče munice nebo něčeho takového, neměl jsem s Turánem problém, tam nějakým způsobem mě to netrápilo. Tak, pojďme se jako v každé recenzi podívat na porovnání recenzovaného stroje s konkurenty na pátém týru mezi středními tanky. Dal jsem tady logicky ještě PZT-25, což je německé prémiové vozidlo a RAM 2, což je americké prémiové pětkové vozidlo. No, co se týká poškození za minutu, tak Američan vede naprosto přesvědčivě a víte, že PZT-25 je o dost horší ještě než Turán, takže v tomhletom dobré. Penetrace, Němci jsou na tom podobně, ta alfa je identická. No, a co se týká rychlosti střely, 770 metrů za sekundu, ta ústňovka Turán, a je to horší než ta T25 a RAM 2. Fakt je, že ty střely létají opravdu pomalu, no, to prostě si nebudeme nalhávat. Ale když to dostanete do ruky, tak to pro vás nebude znamenat žádný problém, tak samozřejmě nebudete vyloženě trefovat luch se někde za pohybu, to určitě ne, ale nebo nějaké LCčko, ale zvyknete si na to nějak, jako je to pomalé, jo? To o tom žádná. No, ale tady je ta zásadní věc, o které jsem hovořil v garáži. Počet nábojů 32, oproti T25 60 a RAM dokonce 92, ale ten má menší alfu. No, ale ta T25 jako 60 nábojů, ouha, to je úplně někde jinde. Na druhou stranu je pravda, že T25 to chování dělá je úplně tragické oproti tomu Turánovi, jo? 2.4 aim time, 0.39 sice přesnost, ale jako ta přesnost mě přišla horší než u Turána, mnohem větší. Jo, pak tady nějaké zapohybu a tak dále. Turán v tomhletom opravdu je moc dobrý a hrál jsem s ním v tomhletom ohledu velmi dobře. 10 stupňů skupení dělá, Američan trošku překvapivě jenom 7,5, to se moc krát nestává, aby v tomhle Němci zvítězili. Elevace zdvih dělá ještě 25, takže to je také fajn. No a pohyblivost. Vidíte, že 40 není nejméně, ale RAM 2 není zrovna nějaký rychlík. T25 60. Na druhou stranu, ta T25, než se na tu maximálku dostane, pak o něco se zadrhnete a také to jen tak neudržíte. Takže úplně to neznamená, že by to byla taková propast, ale zkrátka Turán není žádný poblázněný rychlík nebo poblázněná formule. Směrem vzad 20 km, jasně, žádný problém. No a co se týká pancíře, tak RAM 2 nějaký ten pancíř má, ale také to není žádná super hit paráda. No a počet HPček, já jsem je vychvaloval u Turána, ale pozor, T25 610, RAM 2 610 a kdyby tady byla ještě ta Matilda, tak také 610. Takže jsou tam zkrátka nějaké tanky, které mají těch životů více, ale pořád to znamená, že jste prostě mezi těmi nejlepšími. No a dohled 330, 320, 330, prostě to jsou všechno poloslepé tanky. Tam alespoň tedy Turán nedostává nějak jako na frak výrazně, to opravdu ne. No, co z toho vyplývá? Vyplývá z toho, že prostě máte PZT-25 na výběr, tu si můžete standardně koupit v e-shopu,
No a dostanete tank, se kterým si minimálně můžete potenciálně více nastřílet. Prostě 60 nábojů oproti 32, to prostě se musí někde projevit. Nejprve se vrhneme na mapu Westfield. Já jsem se tady vyškrábal na ten kopec, jsem tady na topu, takže ideální. VK3001H, tady můžu párat. A to dělo. Jak říkám, já jsem byl mile překvapen, říkal jsem si, že to úplně nebude fungovat, protože ještě před turnajem jsem si už vyzkoušel hru s T25 německou. No a to dělo mě dost tedy dost trolilo. No a s turnajem nevím, jestli to je tím, že to má prostě malý počet nábojů a jako tak aspoň tady Wargaming přikouknul k tomu, že prostě nemůžeme z toho tanku udělat úplně takovou hrůzu, která by prostě netrefovala, protože když tam dáme 32 nábojů, tak to by nás opravdu každý sežral. Nevím, ale je pravda, že prostě to dělo funguje. Tam sice tu KV jedničku jsem předtím neprostřelil, respektive nedal ani track, ale celkem prostě jsem si to vynahradil. No a uvidíme, co se bude dít dál. Jinak vidíte, že to otáčení je opravdu jako jak ze zpomaleného filmu, tak bych to asi popsal. Ale když to rozjedete, tak ta 40 je prostě, na tu maximálku se prostě dostanete. To, nemáte s tím problém, nemáte problém si udržet tu rychlost. Jinak já tak vždycky, když jsem takhle na to pustím turánem, já se snažím opravdu střílet, i konec konců, i když jsem možná loutier, se snažím střílet spíše tu základní munici a ty goldy si nechávám pro případ, že prostě už bych to vystřílel a to už by znamenalo, že jsem si aspoň něco nastřílel a tak už bych prostě nějak ty goldy, řekněme, oželel, že je nestřílím. Tady viděli jste, že jsem tu 43 nemohl nějak prostřílet, takže jsem se snažil najet napředek dát to kolečko, ale nakonec se nepodařilo. Od SU 85 jsem dostal docela pěknou ránu a nerad bych dostal znovu, takže čekám, než se nějaký chudák najde, který spotne. Ještě si chci nějaká ta HPčka nechat. Přece máme jako 7-5, to je dostatečné vedení na to, abychom to vyhráli, takže mám v plánu si ještě něco nastřílet. I když může se stát cokoliv, hlavně na těch loutýrech 7-5, samozřejmě automaticky to nic neznamená. A tamhle 85 už se konečně spotla, takže jdu na to. Vidíte, že ten kruh je velmi solidně rychle stáhnutý a ani v tom prvním případě jsem neměl úplně domířeno a přesto jsem trefil. Třetí kill. No a jdeme tady pošimrat VK3001H, druhé VKčko ze zadu. Samozřejmě, že do toho kopce to není žádný rychlík, to opravdu ne, ale pak když se to nějak rozjede, tak jak říkám, vy si nějak tu rychlost celkem udržíte, na tu mobilitu bych nějak nežehral. Tak už to tady bude, pomůže mi i to, že mám solidní sklopení děla. Jedna rána, druhá rána, no a tady pak si, když říkáte, tam trošku blbnul ten zaměřovač, ale to jedno, tak si vždycky říkáte, když už ten soupeř má třeba 10, 15, takhle málo HPček, no 20, tak si říkáte, mám ho dostřelit, teď prostě pro boha, mám o jeden náboj méně pak, jenom kvůli tomu, abych si dal 20 damage. Až takhle to pak skončí, když už budete mít s tím turánem něco odehráno a už si budete stále více a více uvědomovat, jak málo má nábojů, tak pak dospějete k tomu, že opravdu budete v takovýchto situacích si říkat, no tak já už tady nechám to dostřelit třeba nějakou T67, ať si dá ten kill, ale já si šetřím ten náboj tam, kde prostě budu moc dát za full, za tu svoji plnou alfu, jo, což je úplně směšné, když si vezmete, že to alfa je 110. Tak Panzerschuffle úplně nedokázal odhadnout můj pohyb, ale nevadí. Je tu 10-7, ale prohráváme na HPčka. To je vždycky jako je bošajstlik. Máme každý něco ubráno, Churchill je hodně rozstřílený. No ale, já si tady zkusím zahrát na snajpera. Respektive čekám tamhle na kolegu v četě a zatím tamhle to LCčko bych docela rád trefil. No ale tady vidíte tu ústřelovou rychlost, jo. To je přece 531 metrů. A také přece jenom nemusíte trefit po každé. No, to je to přesně krásně vidět, to je prostě v nahotě vidět
ta rychlost, jakou ta střela letí, nebo spíš pomalost. Naštěstí třeba Matilda BP, že jo, to je prostě extra pomalý tank, takže když odečtete extra pomalý tank od extra pomalé střely, tak vám prostě ta trefa nakonec i vyjde, no, ale LCčko to už je jako úplně jiné kafe. Samozřejmě, že bylo to ode mě strategicky špatně, jo? Že jsem tam zkoušel takovéhle střely pak na to LCčko, protože stav je, byl 10-10, teď je 11-10, ale zdaleka není ještě všem, jak si výhrám, začátek, tak bych si to řekl. No, tak další pokus, Matilda BP zničena, čtvrtý kill, naštěstí se podařilo, přece to APCRko, je to APCRko, a teď už máme jenom 3 poslední náboje a máme tady 3 nepřátele. A viděli jste, že jakoby nic extra jsem tady neostřeloval, jo? Stačí pár v podstatě neprobití, stačí pár netref, párkrát to zkusíte a jste najednou na suchu. Takže teď doufám, že už tam ten Chidukaj s tou 43 něco nasvítí, případně ten Churchill, a já si to budu moct dostřelit, že tady ještě to PZ4 já někde. Takže s kolegou tam pojedeme. A já schválně mu chci nechat ten třetí kill pro bratry ve zbrani, což se nakonec povede. No a tak uvidíme, jak se povede ještě tohleto. Na toho špagetáka jedna rána, bohužel byl to nízký roll. Nedá se svítit. A LCčko mě tady někde pronásleduje. Safra porte. Já ukazuji na minimapě, že tam někde je, ale spojenci už jdou asi kepovat, no nevadí. Já samozřejmě chci i ten pátý kill pro sebe. Takže drápu se na kopec, no opravdu drápu, ta rychlost není nějak velká. Ale třeba se to nakonec podaří a já se tam nakonec dostanu. Čekám, že to LCčko přijede někde odsud, protože od, nebo z jakékoliv jiné strany by to byl nesmysl. A posledním výstřelem ničím poslední tank. Což znamená, že mám tankistu první třídy, mám bratry ve zbraně a mám právě zmiňovanou v recenzi Farinovou medaili. Neboli zničit posledním výstřelem, posledním nábojem, poslední nepřátelský stroj. No, druhá tabulka, nebo druhá část tabulky, 450 poškození 5 kg. Není to důležité, samozřejmě jako z toho pohledu, že jsem byl nejlepší na poškození, fajn. Kolega včetně hned za mnou, ale byli jsme top tier, tak dá se to, řekněme, tak to předvídat, respektive top tier. Máte tady samé pětky, ale no, alespoň jsme neudělali ostudu. No, třetí tabulka, to je to, co nás zajímá. 32 výstřelů, všechno jsem vystřílel. No a výdělek, jo, vidíte. Proto tam mám těch 12 nábojů, protože větší počet už pak znamená prodělek, což s prémiovým vozidlem je smutné. Jenže zase na druhou stranu, když to nacpete všechno jenom APčky, tak můžete i kolikrát kvůli tomu prohrát. Takže je to takové trošičku problematické. Samozřejmě, že když vy proměníte všechny ty střely i těmi goldy, tak vyděláte. Samozřejmě, že vyděláte, ale konec konců to ukáže i ten druhý replay. A máme tu druhou bitvu a ta je na rybářském přístavu. Posunul jsem to, ještě se tam nic do té doby nestalo, pomohl jsem tady se zničením toho Štuga. Tady bych řekl, že byla taková pěkná situace, ještě bude, kdy v podstatě si říkáte, nebo nevíte třeba, nebo ještě plně nenastala, že jsem tam viděl ten obrys toho Štuga, ale občas se vám stane, že neuvidíte ten obrys toho nepřítele a tak úplně si nejste jisti, jestli tam není například nějaká zítka, nebo jestli tam něco, co prostřelíte. A to se tady možná stane, v každém případě to jsou přesně ty chvíle, kdy s jiným tankem byste neváhali. Ale s Turánem právě nevíte, můžu si to dovolit. A ono je jedno vlastně, v jaké fázi to bitvy je, pokud tedy není poslední minuta bitvy a vy nemáte ještě 20 nábojů. Tak když se vyhneme těmhle extrémům, tak vy zkrátka od začátku, od první minuty musíte kalkulovat s tím, je to něco, co mi stojí za to, abych zkusil tu střelu. Protože těch nábojů máte opravdu málo. Já vím, že to opakuji neustále, ale je to natolik podstatné, abyste si tohle to uvědomili, pokud si ten stroj, nebo než si ten stroj pořídíte, pokud už byste si ho pořídili a pak jste koukali na mou recenzi a teprve pak jste ten tank hráli, tak to už by bylo trošičku pozdě. Takže opravdu
pořád budete muset myslet a pořád kalkulovat s tím, jestli se vám vyplatí teď střílet, nevyplatí, jestli to máte zkusit, nemáte. Samozřejmě pokud jste zkušený hráč, tak si s tím dokážete poradit. Tak, T20, alespoň tedy do určité míry. Vidíte, že ten čas zaměření, jako za mě vůbec není problém, trefil jsem i lehce pohybující se cíl. Ta střela letěla opravdu dlouho, to bylo docela dobře vidět. Stav 2-5, zatím nic pěkného, ale ještě pozdě na to se vzdávat. Tady T20 vypadá, že by možná mohla chtít ode mě se nechat trefit. Ale tady Panther, právě zase vidíte, že koukám, ale tam je ta zeď, takže vůbec to nebudu zkoušet. Na toho Panthera možná jsem na ně mohl, nevím, ale obry jsem neviděl a tak jsem prostě nestřílel. Tak, T20 už možná byla trošičku v klidu, tak by snad mohl někdo spotnout. Tak, chtěl bych tam tu Ikeu trefit, která tam jako jede velmi neohroženě, tak snad se to podaří. Jedna rána, ta nebyla ani vlastně doměřená úplně, jo, takže i tak jsem trefil. Tak, tohle to přesně potřebujete, prostě papírový tank, ještě takhle mezi ty baráčky, jednu mu lupnu, to je přesně co potřebujete. Tak, ještě tady tu Ikeu dodělám, chudák, to jsem tam prostě popravil. Tak, tady ještě ze strany T20, ještě se mi dokonce nasvítil zepředu, probil, nechápu proč pak někdo ten stroj označuje za nějaký ultra super, když jde já takhle s pětkou ho tady bez problémů pářu do horní části podvozku, ale nechci spouštět nějakou diskuzi v komentáři, to určitě ne, a zároveň nechci nějak hanit T20. Tak. Tohle to by bylo vyřešeno, vidíte, že celkem rychle jsem si tam dokázal něco nastřílet, tady Panther. No, to byla odflaknutá střela, ale já jsem se bál, že mi dá, on přece nabíjí hodně rychle, takže nechci od něj to koupit, ale mám za něj alespoň nějaký spot, takže proč ne, to také beru. Ale pořád nevycházím z téhleté pozice, jsou tady nějaké artiny, ty by se na mě smysly, vidím, že artinka už se u mě jedna zajímá. Tiger P hoří, ale asi nedohoří. V každém případě vypadá to, že tady nepřítel nikoho nemá. Ještě ta PZ4 háčko někde chybí. Támhle Easy 8 už drhá, tady jsem odflákl tu střelu naprosto. Tady ještě jedna. Nevím, kam to zaletělo tentokrát, to opravdu nevím. Takže už teďka jedu na jistotu, tak říkajíc, a dokážu si s ním poradit. No, tady jsem trošičku jako zazmatkoval a to byste neměli prostě v Turánovi. To byste opravdu neměli. Tady Artina mě měla zájem, ještě jsem zacouval. Vidíte, že to FAčko mě předtím trefilo za těch asi 205, takže opravdu nebylo to nic příjemného. Tak, FAčko dál pálí, já mu dám alespoň jednu tu ránu, no a teď bych mu potřeboval dát tu druhou a teď budeme narážet na to, že to prostě nebude trefovat. On to samozřejmě dělá dobře, tady jsem se vyhnul tomu grillovi, ten tady střílil takovým padáčkem obrovským, to jsem se neměl problém schovat. Tak, FAčko pořád, no a vidíte, že už začínám střílet goldovou munici, protože mi došla ta klasická APčková. Tak, chci se tady despotnout a uvidím, jestli z toho půjde něco vyprodukovat. FAčko mě strašně moc chce, toho prostě o tom není pochyb, ale koupilo to od naší Artiny, alespoň jsem něco málo zasvítil. PZ4 mě tady prudí, já jí dám jednu ránu, za pěkných 126, proč ne, ještě nasvítím pro kolegy. A nakonec chtěl jsem ho trefit ještě, ale už se o něj náš grill postaral, takže bez problémů. No a máme tady ještě toho Tigra 131 ve městě, nezbedníka jednoho. Půjdeme se mu podívat asi na zoubek, ale mám už jenom posledních 10 nábojů, tak doufám, že to nějak dopadne dobře. Spotl jsem ho, vidíte, že ten dohled, jak je to účinné, mít prostě ho vyboostovaný. Druhá rána probil bez problémů, třetí rána, ještě si dávám ten pozor, abych na ten zadek ho trefil, abych zbytečně se neunáhl, protože mi bylo jasné, že už, čtvrtou ránu nedám. A taky se to víceméně mi potvrdilo, prostě ten můj výpočet v hlavě byl správný. Tak, Tiger 131 rozjíždím to tady 40 km rychlostí, no i z toho kopce prostě moc rychleji to nedrandí, to prostě nebudem si hrát opravdu na nějakého rychlíka.
Turan takový není, ale ty přesuny nejsou nějaké tragické, takže za mě prostě tomu tanku to odpustím. No a kde máme toho Tigra, naši už to kepují, takže není příliš času. Ještě nějaké to poškození bych rád, protože tenhle ten tančík je schopen to poškození celkem solidně rychle rozdávat. Takže byl tady někam na to A9, uvidíme. Je to možné, ano, je tamhle, bohužel tady je ta zítka, takže než jsem si ji zbořil, tak jsem dal jednu ránu. A další už bohužel nestihnu. A závěrečná tabulka k druhé bitvě, tankista Hrdina a ty nároky tam nejsou některak obrovské a řekl bych, že dost promáhá i tomu vlastně to, že máte ten počet nábojů takhle omezen, protože i ten nejlepší hráč prostě s tím tankem může udělat jenom, řekl bych, o něco málo více než nějaký, řekněme, průměrný. Prostě jste omezení tím, že máte 110 alfu, 32 nábojů, takže nevykouzlíte více než zhruba těch, já nevím, 350 poškození. 350, 3500, pochopitelně. Jo, a to byste opravdu museli být, jakože by se vám to muselo opravdu povést, prostě 100% proměnit, což je prakticky nemožné. No, tak druhá část tabulky 1818 poškození, což si myslím, že mezi těmi sedmičkami je slušný výsledek. 1205 základních expů, není si na co stěžovat, vidíte, že zničil jsem tam prakticky to Tigra P, tu T20, jo, tak nemůžu si stěžovat, najdete si svoje místo. Třetí tabulka, tady se na to pojďme podívat, vidíte, že jsem nevystřelil všechny goldy, více jsem proměňoval, 26 výstřelů, 19 zásahů, 17 průstřelů a je z toho najednou výdělek 30, skoro 9 tisíc kreditů čistého. Ještě tam byl nějaký 600 spot, takže kombinačka nějakých 2,7, zhruba tak, no je 2,6. A tak jako fajn, no tak a kombinačka zhruba těch 2400, takže fajn, ale výdělek, dá se to, ale jakmile dojdete na ty goldy, tak už musíte jako zvažovat. Na druhou stranu, když budete kašlat na nějaké výhry, prohry, tak můžete to zkusit dát full AP a asi ten průměrný výdělek bude o něco lepší, ale ty výsledky určitě ne. Ty goldy prostě potřebujete mezi těmi sedmičkami. Celkově ten tank, když už se mám dostat k tomu závěrečnému hodnocení, na které asi čekáte, když už jste se dokoukali až sem, je asi takové. Ten stroj má své klady, má své zápory, v mnoha věcech je průměrný, což za mne je fajn, v některých věcech je dobrý, v některých věcech je zase podprůměrný, horší. No a ve výsledku to znamená, že je to stroj, který je opravdu zajímavý. Otázku je, jestli si ho pořídit. Za mě lepší než T25. Samozřejmě, že ten potenciál T25, že si může více nastřílet, tam je, ale ten Turan mě ničím neurazil, celkem mě i bavil, no baví. Nemůžu si na to stěžovat, prostě ten počet nábojů to je velmi limitující a je to škoda, kdyby měl třeba takových 50, wow, to by se dalo s ním dělat věci. No nevadí. V každém případě Turan Prototypus určitě zajímavý stroj. Vy víte, že já zdaleka nechválím všechno, co mi přijde pod ruku. Někdo má pocit možná, že je to až naopak, že všechno haním. Není tomu tak. Mně Turan docela sedl a možná vám sedne taky za ty peníze. Myslím si, že to není vůbec špatná koupě, pokud chcete trénovat posádku na středňákové německé tanky. I ten výdělek dá se s ním nějaký vykouzlit. V každém případě doufám, že se vám recenze líbila a že pro vás byla užitečná. Tohle to byl můj pohled na Turan 3 Prototypus. Jestli zanecháte like, zanecháte sdílení, zanecháte odběr, za všechno budu rád. No a já se budu těšit u dalších návodů, replayů a recenzí z vodka. Mějte se.